den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme s Kyrou naplno. Kdože to Kyra je a kdo za ní stojí? Značka, která miluje ženskost, miluje výborné materiály, kvalitní záležitosti, skvělé střihy a ještě je ekologická. O tom si samozřejmě povíme blíže. Ale stojí za ní dvě modní návrhářky, které prostě milují ženy a chtějí, aby se cítily za každých okolností komfortně, aby do toho šatníku pořizovali něco, co má smysl a něco, co souzní s jejich vnitřním nastavením. Já miluji Kyru proto, protože když mi tady přijde žena, my v Čechách říkáme krev a mlíko, to znamená žena, která třeba má silnější paže, má zadeček prostě, má třeba bříško, prsa, prostě žena, tak když nechce úplně sporty módu a nechce úplně třeba takovéto věci, ale je víc ženská, jemná, tak pak ráda volím Kyru právě proto, že ty střihy jsou prostě dokonalost sama. To chce vyzkoušet, to chce zažít. A já se vrátím k těm návrhářkám, které vlastně nejenom, že milují ženu, ale oni milují tuto planetu. A ne proto, že je to moderní, ale proto, že to tak cítí. Takže když si přečtete třeba visačky tady na tomto produktu, který mám na sobě já, tak záhy zjistíte, že se spojili s Ecoverulancing, což je vlastně firma, která vyrábí materiály šetrným způsobem tak, aby spotřebovali co nejmenší podíl vody, protože málo kdo ví, že právě při barvení vzniká odpadová voda, ta vlastně, co se odplavuje z toho barvení a ta se musí nějak čistit a tak dále. Takže velmi, velmi zatěžujeme ekologii právě barvením a jsou firmy, které s tím něco chtějí dělat, jsou firmy, které s tím chtějí něco dělat, ne protože je to teď moderní, ale protože to tak cítí a protože ví, že toto je cesta k tomu, aby to oblečení sice nebylo levné, protože pokud nemůžete spotřebovat tolik těch zdrojů, musíte vynakládat peníze na to, abyste našli systémy, jak uspořit tu vodu, tak samozřejmě ty materiály jsou trošičku dražší, ale kvalita stoupá a v podstatě i ten přínos pro nás všechny je mnohem, mnohem lepší, než když budeme barvit klasickým způsobem, tak jak je to třeba v různých východních zemích, kde na to takzvaně nedbají. Jinak se ještě dočtete, že tento produkt byl vyrobený z eukalyptového dřeva. Takže něco exkluzivního v tom smyslu, že máte na sobě ten eukalyptus, ten dává té látce úplně jiný omák, je to nádhera. Takže já můžu jedině pochválit tuto kolekci, když jsem měla možnost ji vyzkoušet, jsem neskutečně překvapená. Takže děkujeme Kyře do Holandska, že pro nás ženy vyrábí tak kouzelné střihy. Já věřím, že teď aktuálně na videu uvidíte obměny a uvidíte trošičku nástřel toho, co je za mnou. My si to blíže samozřejmě popíšeme. A v dnešním díle si ukážeme, jak právě pracovat s tím šatníkem, když mám třeba takhle základové šaty, co všechno s něma můžu dělat a proč tady často hovořím o doplňcích. O doplňcích proto, protože v podstatě nám mění charakter toho jednotlivého kusu. Jestliže ten jednotlivý kus je čistý, tak si ho možná jakoby nevšimnete na ramínku, protože on nekřičí jako jsem něco extra. Ty šaty jsou prostě dobře střižené a jsou jednobarevné, takže my si ukážeme, jak malými triky ty šaty uděláme každý den jinak. Takže budeme chodit teď od pondělí do pátku ve stejných šatech, ale uvidíte 5 obměn, které mění charakter těch šatů, ale úplně, absolutně. To si necháme úplně na konec toho pořadu, ale teď aktuálně pojďme na prohlídku kouzelné kolekce Kyra. Thank you.
využili kolekci stenclu. Úplně na konci tohoto videa uvidíte 5 kombinací, jak jsme si hráli s šaty a proč je skvělé mít v šatníku třeba jedny modré klasické šaty, které pak můžete variovat. Takže vám ukážu kouzla z pásky, z doplňky, takže vydržte až do konce. Ale pojďme na tu tenclovou kolekci blíž, protože mně přijde úplně fantastická do šatníku. A ty, které čekali pořád na další a další modré kousky, a já vím, že jich třeba není tolik, tak tady zpozorní, protože vidíte, že ta kolekce je vyloženě založená na modré barvě a modrá je nádherná, nádherná, lichotivá barva, která v tom šatníku přetrvá věky. Kdo nemá rád šaty, neholduje šatům, ale chtěl by z toho tenclu přeci jenom nějaký kousek, tak je tady košilová halenka, která už má ty rukávy, tady se podívejte pozorně na rukáv, už není nařasený, ta hlavice už není nařasená, tím pádem, kdo neholduje tomuto trendu, který přetrvá, protože chceme zdůrazňovat ramena, vidíme to tam už druhý rok, že se do té mody protlačuje zdůraznění ramen, tak tady je to teda hladké a jediný prvek, který je tady takový jako wow fashion, tak je právě ukončení toho tříčtvrtečního rukávu. Jinak ta halenka je vyštíhlená, tady vidíme zášivky, takže je krásně padnoucí. Kdo by radši tam pokukuje po kalhotách, tak kalhoty, které vidíme, že evokují dojem džínu, ale nejsou to úplně džíny. Když jsme se bavili o džínech jako takových, tak tady máme něco jako džíny, ale tím, že jsou z toho tenclu, tak v podstatě velmi, velmi jemné, velmi příjemný materiál. A tady vidíme, že pás je teda vysoký, krásně padnoucí a nohavice je široká. Takže nebude nás tísnit na koleni, nebude nás tísnit na lítku. Já vám ještě přiblížím takhle i zadní partii, protože pro mnoho žen, jak jsem říkala, u těch kalhot a džínů je důležitý prvek, jak vypadá zadeček. A už se tady dostávám ke kolekci, která už je trošičku jako se vzory. A vy si říkáte, no jo, já nemůžu mít vzorované kalhoty. Vůbec to není pravda, protože ty vzory dokáží krásně rozrastrovat postavu a neukáží tady tuto partii, třeba když máme nějaké nedokonalosti, chceme světlé kalhoty a máme tenký materiál, tak určitě to znáte, že se vám tady ty dílíčky třeba proznačí skrze ty kalhoty, nevypadá to úplně dobře. Takže tyto kalhoty tím, že mají vzor, tak přestože jsou jemné, padavé, velice příjemné, tak v podstatě neproznačují vůbec, vůbec nic. Přední partie hladká, zadní partie s gumkou vzadu, takže velmi pohodlné. Já je mám na sobě, je to jako bych na sobě neměla nic. Ten materiál vám přiblížím takhle, trošičku s ním zamávám, abyste viděli, jak je padavý, velmi příjemný, no a ten vzor, ten je podle mě absolutně kombinovatelný napříč. Takže kdo je teď aktuálně, ví to o sobě, že jste zimní typ nebo jste léto, tak tady ta kolekce, která je teď aktuálně za mnou, tak je přímo stvořená pro vás. Kdo je třeba jaro a chtěl by nosit tyto kalhoty, tak pak velmi pěkná kombinace vzniká tady s tričkem Kirav, takové lomené bílé, je to teplá bílá, takže samozřejmě i letní typ zvládne tuhletu neutrálně bílou, ale když byste chtěli, tak těm, které na druhé straně jsou v tom teplém spektru, tak tady tohle tričko vypadá náramně. Pojďme se ještě tady přiblížit trošičku k takovým bejzíčkům, protože já to vnímám, že to jsou skvostné bejzíky, když chcete nosit plizovanou sukni, ale říkáte, že vám tady jako dělá bříška a tak dále, my to posloucháme neustále, pořád nám to tvrdíte, není to pravda. A u této sukně si troufám říct, že to není pravda asi pětinásobně, protože vidíme, že je naplizovaná tak, aby vlastně to plizé bylo hodně nahusto nahoře a pak se teprve rozšiřovalo, to znamená, dělá nádhernou postavu a v tmavě modré to bude základ a těch kombinací a variant, které můžete vytvořit, je nespočet. Když jsme u bejzíčku a u základových kousků, tak já musím říct, že Kira a základové kusy, to je něco nádherného. Materiál, který jsem tak dlouho už nedržela v rukou, je to jako hedvábí. Jak může být trčko připodobněné hedvábí?
Komu se líbí barva, tak objednejte a uvidíte, že zažijete něco, co jste ještě nezažili. Takže tričko, které má rukáv vlastně takhle nadloketní, je jemně vyštíhlané, takže lehce kopíruje postavu. Já mám na sobě aktuálně 34. U Kyria nosím 34. Já tady ještě trošičku zmíním ty velikosti, ať nejste zmatené. Takže v podstatě, když je někdo podobný mé postavě, tak se nebojte si objednávat 34, protože já tady mám dostatek prostoru v kalhotách, dostatek prostoru na tom horním díle, takže si myslím, že si to úplně užijete. A teď si někdo říká, jo, ještě tam je jeden vzorovaný kousek. Je. Já miluju tyhle ty chytré věci z toho důvodu, protože když si chcete vytvořit overall, tak stačí si koupit kalhoty a halenku ve stejném vzoru, odstínu, barvě a spojit je dohromady, máte overall a když je prostě rozpojíte, tak je můžete nosit zvlášť. Takže za mě je velmi chytré si koupit jako tu sadu a udělat si třeba šatník zrovna na této kompozici. No a pojďme se podívat, jak ten overall vlastně vypadá, když je oblečený. Protože tady máme konečně růžovou barvu, která je v ryze studeném odstínu. Ale o tom tady hovořit úplně nebudeme, já se na to vždycky odkazuju, kdo tomu úplně nerozumí, tak asi dva díly dozadu jsme si vysvětlovali jar, leto, podzim, zima a barevnostní typy, takže tady bychom se mohli právě zastavit u vyloženě zimních barviček. Za mnou je z 90% vlastně kolekce napojená na studené odstíny. Teď aktuálně se chci ale zamyslet nad tím, jaký typ postavy jste. Jste hranatější, anebo máte plnější typ postavy? Jestliže jste plnějších tvarů, tak vám vždy bude více slušet jakoby materiál, který je pružný. To znamená, i z vlastní zkušenosti určitě víte, že když mám prostě prsa, pas, boky a obleču je do nějakého pevného, těžkého materiálu, tak to jako tak nějak divně trčí a vlastně mi to strašně přidává na objemu. Někdo, kdo má spíše typ postavy, jako jsem já, to znamená více hrany, více jakoby ostrost, tak nám více lichotí zase pevnější materiály a materiály, které drží nějakým způsobem tvar a kopírují to, co jsme my v podstatě, to znamená více hrany. Takže určitě vám vyšlo teďka, že já mám na sobě šaty, které jsou z pružného materiálu, ale ten materiál je skvělý v tom, že má určitou gramáž, takže podrží takzvaně ty tvary. Když bychom tady měli bříško, zadeček, tak se vám nebude orýsovávat nic. Bude to prostě tak, aby ty tvary se jakoby obemkly
ale trošičku dělá takový jako push-up efekt, jo? Že prostě nebude to, jako když na sebe vezmete něco hodně pružného jako žvíkačka a hodně na tělo, bez řasení, v jedné barvě, tak to většinou udělá velkou neplechu. Tady jsme u šatů, které neplechu rozhodně nedělají a dělají teda nádherný fokus tady na ten výstřih. Pamatujte, že když chcete odvést pozornost, například od širokých boků, tak není nic snažšího, než ji odvést prostě k obličeji. Takže zajímavé výstřihy, velké náušnice, prostě nějaký špek, který bude tady v tom místě mezi těmi klíčními kostmi, tady jako bude se zrcadlit nějaký šperk, tak vždycky odvede tu pozornost nahoru tam, kam my chceme a klidně si můžete dopřát třeba takto růžové šaty. Mě na Kyře baví, že myslí na to, že prostě tyto šaty budou nosit ženy, které třeba už tu ruku chtějí zakrýt. Není to úplně jakoby žádoucí mít v tomto materiálu této gramáži prostě šaty bez rukávu, takže vidíme velmi trendy záležitost, nadloketní rukáv ještě zahnutý, kapsy, to znamená, nejsou to šaty, které by jako nebyly teď aktuálně, byly svěží, nebyly fresh, jsou to prostě šaty, které právě překonají ten zub času a budou s vámi třeba dalších 5 let, záleží samozřejmě, jak se o ně budete starat a zase, pokud byste si chtěli poslechnout něco o materiálech a jak se starat o materiály, tak minulý díl byl nejenom o džínách, ale vlastně i o tom, jak se starat o materiály s elastanem, což jsou právě tyto šaty, takže rozhodně na ně nepoužívat aveváž a rozhodně ježdí má třeba na nízké otáčky. Ty šaty jsou úžasné, protože jsou vlastně podkolení, takže velmi, velmi dobře vypadají oblečené do jakékoliv velikosti. Já tady samozřejmě mám ještě i pro milovnice kalhot tu barvičku v kalhotách. Tady vidíme vysoký pás, takže já sám, protože samozřejmě nikdo nechce, aby se nám třeba spodní prádlo zrcadlilo, když se ohneme, takže tady nádherné kalhoty, které jsou cigaretového střihu, dole takhle rolování, takže zase veškerá pozornost půjde dolů ke kotníkům. A asi jste si všimli, že za mnou už jsou nové boty, takže ano, jezdí už nám nová jarní kolekce, já věřím, že to uvidíte na videích, že to všechno natočíme. Ale bota je velmi, velmi důležitý prvek na odpoutání pozornosti. Zase opět třeba od partie bříška anebo od partie boků, kdy jedna možnost je poutat tu pozornost nahoru k obličeji a druhá dolů ke kotníku. Takže když si potom vezmete k růžovým kalhotám například bílou tenisku se stříbrnými prvky, no tak veškerá pozornost zase skončí dole na kotníku a díky tomu rolování se tam ta pozornost samozřejmě zasekává. Vy určitě sledujete ještě jeden vzor, který já tady mám a ten tady také není náhodou. Opět je to pružný materiál, opět jsou to šaty, které bych vřele doporučila třeba typu postavy jablíčko, protože tam žádné bříško vidět prostě nebude. Je tady rafinovaná záležitost, že můžou působit ty šaty, že jsou jako uzavřené, ale když tady otevřete zip, tak v podstatě si trošičku opět děláme výstřih, který je tak žádoucí. 3/4 rukáv s jemným zdobením, knoflíčkem. Ten materiál je jakoby trošku pikovaný, trošku takový jako 3D. To znamená, že právě se nebude nic rýsovat. A kdo se ptá, jestli jsou tam kapsy, nejsou tam kapsy, tak opět jsou tu kapsy. Takže říkám, že tyto šaty jsou pro milovnice modrobílých kombinací a pro milovnice kamufláží. Ta gramáž je výborná na to nadcházející období, takže už je můžete začít nosit a užít si je až do jara, protože jsou takové jakoby velmi, velmi příjemné. Ten další kousek, který je za mnou, tak je kabátek. My milujeme chytrá saka. Toto je sako, které má takhle vzadu protisklad. Je trošičku, jako kdyby vyskočil z filmu Audrey Hepburn. A já si myslím, že tohle sáčko k bílým džinům, k modrým denimkám, k elegantním kalhotám, tam je tolik možností, jak to zkombinovat a rafinovaně si vlastně pracovat s tou postavou. Já vám poděkuji. Poděkuji vám, že jste sledovali náš pořad. Je to nádhera
být s vámi takto v kontaktu, takže vřele děkujeme za to, že jste na druhé straně. Teď aktuálně na www.lagabriela.cz najdete celou kolekci značky Kira, najdete tam nové boty a najdete tam samozřejmě tyto skvostné kabelky, které náramně doplňují kolekci. Já bych jenom dala pár tipů ještě nakonec, co se týká kombinací v barvách. Tato jemná pudrová, růžová, taková s lehkým odstínem do lila, výborně vypadá právě s modrou. A ještě jako samozřejmě krémová. Krémová je základ, to je jasné, to prostě dáte k čemukoli. Ale tato koněková, zase přiblížím, doufám, že to teda půjde vidět krásně. Tak koněková je ale úplně skvostná opět k té modré. Takže tady vidíte, že ta modrá, jestliže ji máte rádi, tak a jste třeba, patříte mezi teplé typy, tak pak se dá takhle nádherně zateplit tou koňakovou, anebo naopak zestudenit tou studenou pudrovkou. Takže je mnoho možností, jak nosit tuto celou kolekci. Já věřím, že jste na videích viděli různé inspirace, zajímavosti. No a pojďme teď aktuálně na to, co mně přijde nejzajímavější, a to znamená jedné šaty a 5 dní v týdnu. Jak jsme se s tím poradili? Mějte se moc krásně. Příští čtvrtek opět na YouTube La Gabriela v 18.00.